Tohle je tohle Alfa Air nebo jo, to bylo, ale Alfa, drží to, vidíte, s tím mydlivá jako drželo to. Ale papa, máš venku kopatá rádio. Skořela. Začíná fakt cát. Podívej, letadlo. A přiložíš si to tam? Jo, podívej. Tak já tam hodím trošku, jo? Nebo chci si tam hodit? Ne, ty se tam nejde. Okej, točíme. Točíme. A ten tu strumiče mi chodějte tady nechce. To tady nechte, on to vychladne. Na moje pohřeb máme. Byl jsi statečný soupeř. Byl jsi. Nevydržel jsi ani sezonu, ale bojoval jsi dobře. Byl to krátkej, ale plodný život. Děkuji ti za párky. Dana, ne. Ale určitě jsi mě taky párky nácukal. Jako oběť. Ty vody, ty vody, perly, ale. Ale máš náhradní.